Čus lidi, tady půjdu jsem u tohoto speciálu. Co to je? No, z Team Fortressu. Nevím, proč nám tady jde taková hudba. Servery. A dneska půjdeme na Mária. Budeme Máriové. To je sexy. Žiju mikrofonku. Já nevím. Jdeme na Mária. Kde by dneska nemělo být plno. Co vy tady jste, jakože je teplý? Pane, vy máte jenom mašinu. Dobře, já ty jo. Dobře, ty bogine. Minus 115 hápek. Oh my god. No, tady je nějaký Čech? Ano. Ne, to je jakože hlas, že jo, no, tak to pak. Jsem se díval na shlédnutí a ze Spojených států mě vidělo 8 lidí. To je co? Já mám nějaký buk. No, vezmu se spáje. Víte, moje dovednosti se spájem jsou vynikající. Ale jakože fakt vynikající. Není to žádný, že by byly trapný. Já umím se spájem dobře. Ne, on mě viděl, ale tak někdy jako... Hej, on má asi tu stejnou jako já. Jo. Má. Neděli jsem byl v kyně na ptačím úletu. A koho to zajímá? Oh shit, někdo nám to zabral. Někdo tady musí být sniper, ne? Nebo někdo na hlídání. Mario mě baví, to je takový lehký, odpočinkový. A Team Fortress mě osobně už moc nebaví. Teďka hraju World of Warplanes většinou. A tak co? Hlavně, že to pro vás točím. No? A mohli jste vidět jediný let's play, co jsem zatím točil s Team Fortress. To ani nebyl let's play, že jo? To bylo jen VPK. Nebo nevím, jestli jsem tam dal jen tak se lítá, nebo tak, ale ne, nedal. Hej, tamhle je, ale ten je s náma. No tak hlasujte pro to, co byste chtěli, abych točil. Dal jsem vám tam na výběr, jsem to dával jakože do velký, co bych chtěl, pro co byste mohli hlasovat. Já osobně nechci točit ten Team Fortress, jakože něco jiného, protože já točím za let's playem Team Fortress, že jo, což je jasný, ale nebojte se, budu toho točit hodně. Jen tak si střílet. Hele, krna nás střílel, nebo to byl nějaký? Hele, žaba. No, tak tady to bude jen takový počinkový díl. Vidíte, tady je bazén, takže... Haj, jak to taky. A já jim to střelím. Nemám něco do ruky, jo mám. Nevím, proč mi nejde natáčet World of Warplanes. Já vám chtěl udělat let's play, teda recenzi, ale nejde to.
IP bude v popisku, IP vám dám do popisu. Když hraju, tak hraju většinou tady. Takže tak no, hele, tady to bych ukončil, ať to zase netrvá to uploadování 4 hodiny. Takže užívejte všeho možného, mějte se, hlasujte, dívejte se na moje videa, odbírejte, sdílejte, všechno možný. Děkuji vám za všechno podporu a mějte se, čau.